pak já se vypravím? Kam pak já se vypravím? Nejdřív stromek zasadím, potom budku připevním, potom natřu, co já vím, a již kráčím za poznáním. Takže Šumnou Ostravu jsme již nasáli posledně. Ale kam to bude dneska? Do centra Českého Slezska. Zemskou hranici překročit, to nebude věc lehká. Velice těžká a komplikovaná. Zachránila sice ocelové srdce republiky, ovšem za cenu obětování Bílé Opavy. 880 budov bylo zcela zničeno, 600 těžce poškozeno. Přesto nám toho ale ještě zbyla krásná spousta. Věďme tedy tiše a nerušivě do centra Českého Slezska. A když tiše a nerušivě, tak jedině trolejbusem. Jako bychom se vrátili do optimismu 60. let. Trolejbus, to je účelnost a harmonie. Prostě být na místě včas, vkusně a přitom moderně oblečen. Ve Slezském muzeu v oddělení třetí hor je bílý krokodýl a medvěd a liška a kamení trilobiti. Chodí se tam jen tak, co noha nohu mine, abys viděl, jak ten život plyne, jaké je to všechno pomývé živobytí. Opava. Opava. Bývalé hlavní město Rakouského Slezska. Hlavní zemské město do roku 27. Hrobka opavských přemyslovců, univerzita, divadlo, Slezské muzeum, nejstarší muzejní instituce u nás. Ano, ano, výstavní budova Slezského muzea z konce minulého století. Ovšem, chrám Nanebevzetí Panny Marie konec 14. století, jeden z největších cihlových gotických chrámů u nás, pozdně barokní Sobkův palác, Blicherův palác, kostel svatého Ducha, chrám svatého Vojtěcha a tak dále a tak dále. Ale protože jsme lidé moderní, zajímá nás především 20. století, tedy začátek 20. století. A to zde máme hned několik slavných rodáků. Rudolf Gudrich, zakladatel hasičských sborů, Josef Maria Olbrich, zakladatel vídeňské secese, kostel v Melči u Opavy z roku 1890, svatební věž v Darmstadtu, nebo úchvatný pavilon secesion ve Vídni. Panečku, to je ale šumný rodák. Škoda jen, že nám po něm v Opavě nezbyl ani kostel, ani věž, ba ani dům. Ten jediný zbořili v roce 1958, překážel. Na jeho místě je teď volný prostor před panelákem. Takže nám po Olbrichovi v Opavě nezbylo vůbec nic hmatatelného. Ani pamětní deska. To jeho mladší kolega z Krnova, Leopold Bauer, Wagnerův žák, pozdější profesor Vídeňské akademie, je na tom podstatně lépe. Tak. Tohle by měla být obchodní a živnostenská komora podle vítězného projektu Leopolda Bauera z 1909 až 10. Dům kultury Petra Bezruče. Ach, ti slavní rodáci. Ale stejně, jak to zde tenkrát muselo vypadat, když nad Dunajem strměly paláce z krve mé a z mého potu. Přijde den. Zúčtujem spolu!
Lariš, Žor, inženýr Gero, McDonova, Rothschild. Slečno McDonova, podívejte se mi ještě jednou na ty faktury z Bartovské Harendy. Ale vždyť jste chtěl přednostně účty za to dříví, pane inženýr. Však vy to zvládnete obojí, Maričko. Ano. Pane inženýr. Maričko? Tedy v takovémto dekorativním prostředí, kde již v moderním chápání prostoru doznívaly zákruty secese, uzavírali němečtí obchodníci smlouvy. Jak ale bydleli, na to se teď pojďme podívat. Pak vyjdeš do parku a celou noc se touláš noční opavou a opájíš se představou, jaké to bude v ráji. 5:35, jednou z pravidelných linek, 7 zastávek do Kateřinek, ukončete nástup, dveře se zavírají. To víte, takový romantičtí němečtí průmyslníci, že by to byla velká zvířata. Jejich domy však romanticky vypadaly. A některým nestačil dům, toužili mít hrad nebo alespoň hrádek. Tenhle se jmenuje Soví. A podle plánu Adalberta Bartela ho pro sebe postavil v roce 1905 jeho bratr Viktor. U takového hrádku musí mít i garáž, postavená před 2 roky. Cimbuří. Možná si k tobě někdo přisedne a možná to zrovna bude muž, který osobně znal Egypťana Sinueta. Dřevěnou nohou bude vyťukávat do podlahy rytmus metronomu, který tady klepe od počátku světa. Nebyli jsme, nebudem a nebyli jsme, nebudem a co budem, až nebudem, jen navezená mrva v boží stáji. 5:35, jednou z pravidelných linek, 7 zastávek do Kateřinek, ukončete nástup, dveře se zavírají. A co teprve takový Trautesheim, roztomilý domov, Hanse Kality z roku 1927, postavený na půdorysu motýla s rozevřenými křídly. Budeš-li poslouchat a nebudeš-li odmlouvat, co žíží svoje maturity, vychováš pár dětí a vyděláš dost peněz. Můžeš se za odměnu svést na velkém kolotoči, dostaneš krásnotnímu s věnováním zaručeně. A ty bys chtěl plout na žbetě krokodýla, po řece Nil a volat Tutanchamon, vyvat po egyptském kraji. 5:35, jednou z pravidelných linek, 7 zastávek do Kateřinek, ukončete nástup, dveře se zavírají. Z roku 1929 je zahradní vila inženýra Bruno Fogla na rohové parcele navržená Otto Reichnerem. Zde si všimneme, jak se k odkazu předků chovají současní majitelé nebo i řemeslníci. Zazděné zamřížované okno. U ostatních oken při rekonstrukci bylo zapomenuto, že byla dělená, ale buďme rádi, že nejsou plastová nebo hliníková. A zde vrchol natěračské arogance. Jak očistit štětec plný barvy? Nejlépe od drsnou omítku pilastru nesoucího balkón. Dost bylo zooromantismu. Vraťme se mezi prostý lid. 5:35, jednou z pravidelných linek, 7 zastávek do Kateřinek, ukončete nástup, dveře se zavírají. A teď se podívejme, co se vejde na jedno náměstí.
renesanční radnice. Okachlíkovaný brutalistní hotel Koruna, předtím Kamišin, předtím Koruna. Historizující spořitelna. A támhle neogotický kostel, tady klíčová služba. A hned vedle plastiková zahrádka, stánek, čínská restaurace. A co to máme tady? Deskový panelový dům a tady cukrárna a pivovar a už je to tady Breda und Weinstein. Obchodní dům známý svou privatizační aférou. Nás ale zajímá díky své výjimečné architektuře. Tenhle obchodní dům měl v průběhu času mnoho podob. Ta naše, kterou vidíme, je z roku 1928 a autorem není nikdo jiný než náš starý, dobrý známý Leopold Bauer. Bauer se vždy snažil maximálně respektovat místo stavby a přání a požadavky zákazníka. Tradicionalistický vertikální plášť Bredy tak respektuje blízkost gotického chrámu na Nebevzetí Panny Marie s výrazným ozvukem okouzlení americkým architektem Sullivanem. Dekorativní plášť však v sobě skrývá moderní železobetonovou konstrukci ohromné prodejní plochy. Ve své době byla Breda největším obchodním domem v Československu. A nebyl by to Bauer, aby k té vší účelnosti nepřidal něco navíc. Takovou monumentální halu hned tak v nějakém obchodním domě nenalezneme. Zářící organické vitráže, vitríny, svítící, ukryté v zábradlí, stoupající schodiště. To vše pod hvězdným nebem Luxfer. Další slavná rodačka Joy Adamsová, která se skutečně narodila v Opavě v roce 1920 a její lvice Lev Elza. A nyní z chrámu spotřeby do chrámu ducha. Opět Leopold Bauer. Kostel svaté Hedviky z roku 1938. Jakoby jeho pohnutá historie byla tím nejvýstižnějším obrazem posledních 50 let. Stojí na pozemku bývalého hřbitova, vykoupeném od řádu německých rytířů, vystaven k poctě svaté Hedviky, patronky Slezska. Vyzdoben neoklasicistními freskami Paula Gebauera. Nevysvěcený. Za války zabrán Němci jako sklad. Věž sloužila jako vojenská pozorovatelna. Při osvobozování kříž sestřelen Rudou armádou. Náměstí svaté Hedviky přejmenováno na náměstí Julia Fučíka. Kostel dál sloužil jako sklad od zeleniny po zdravotnický materiál. Uvažovalo se o zřízení vyhlídkové kavárny ve věži. Naštěstí však přichází sametová revoluce. Kostel je opraven a v roce 1993 poprvé vysvěcen. Kdyby to všechno nebyla pravda, znělo by to jako pohádka o tom, která svatá Hedvika přetrvala Fučíka. Ovšem jeho absurdní historie pokračuje dál. Opava se stává po Znojmě druhým městem, kde musel být zahalen portrét Krista. A tak jsou návštěvníci ochuzeni o něco, co jinde k vidění není. Tvarosloví našich měst má úžasné rozpětí. Od Toskánska až po Karl Marx Stadt. Když teď po dlouhém dni krátkou chvilku si najdu a dám si to nejlepší. Dám. V neobarokní kavárně Hedvický dvůr z roku 1904. Dnes národní kavárna.
Tak to máme králičku. Ano. 6,50. Tak to máme 2, 3, 5, 7, 8, 10, 50. Děkuji zdvořile, jsem řídí. Poručuji se. Divíte se, jakou to měnou platí, ale jsme přeci v Opavě. A zde za touto stěnou jsou čokoládovny Opavia, které se do novobarokního pláštíku Národní kavárny zakusují se stejnou chutí jako já do čokoládového kolečka Fidorka z darů naší země. Trochu hrubé zakousnutí, ale sladké. Sladké. Leopold Bauer v roce 1912 napsal: Mám-li mluvit o svých dílech, musím především objasnit, že se pramálo namáhám, abych tvaroval záměrně moderně. Nepokouším se pro originalitu dát kostelu formu větrného mlýna nebo plynoměru, zámku podobu krabičky od cigaret a jsem zcela spokojen, když kostel a zámek vypadají jako kostel a zámek. Jak by se mu asi líbily současné opavské bankovní domy? Jeden se zlatými plody a fasádou jako rozbouřené moře a druhý, ten se již tváří jako bankovní dům s andělem, který ve svém nakročení jakoby předznamenal osud tohoto domu. Banka, která nebyla nikdy otevřena. Pionýrský šátek uváže si kolem krku ve Valtické, poručí si 4 deci rumu a utopil se k tomu. Na politém stole na úbru se píči svou rýbovanou lodicenu, kdeži přijde někdo, aby šel už domů. Děti! Ale není žádné doma, jako není žádné venku, není žádné venku, to jsou jenom slova, která obrátit se dle libosti dají. V 5:35, jednou z pravidelných linek, 7 zastávek do Kateřinek, ukončí ten nástup, dveře se zavírají. Žena doma pláče a děti doma pláčí, bez potřebuje venči dostat, potřebuje daň z přidané hodnoty. A ty si koupíš krejčovský metr a pak nůžkama odstříháváš pondělí, úterý, středy, čtvrtky, pátky, soboty. V neděli zajdeš do Slezského muzea podívat se na vitrínu, kterou tam pro tebe už mají. V 5:35, jednou z pravidelných linek, 7 zastávek do Kateřinek, ukončí ten nástup, dveře se zavírají. Děti, musíme zalévat tu naši zahrádku, aby byla šumná. Ve Slezském muzeu v oddělení 3. hor je bílý krokodýl a medvěd a liška a kamení trilobiti. Chodí se tam jen tak, co noha nohu mine, abys viděl, jak ten život plyne, jaké je to všechno pomíjivé živobytí. Pak vyjdeš do parku a celou noc se touláš noční Opavou a opájíš se představou, jaké to bude v ráji. V 5:35, jednou z pravidelných linek, 7 zastávek do Kateřinek, ukončí ten nástup, dveře se zavírají.